S příchodem jarní sezony se zvyšuje počet příletů letadel kategorie business jet, které využívají soukromí provozovatelé pro přepravu VIP klientů. Letiště Hradec Králové se snaží vytvářet podmínky, aby tyto letadla k nám letaly čím dál tím častěji. Jedna z těch samozřejmě těch podmínek je infrastruktura letiště, to znamená světelná technika, pozemní zabezpečení, hasičská záchranná služba a samozřejmě do budoucna i adekvátní odbavovací hala pro cestující se zázemím.